Pane Veselý, co jste prožíval tu poslední minutu zápasu? Jo, tak takovou úlevu, hektiku, jako nevěděl jsem, jestli nám to k něčemu bude, ale jako myslím si, že ten bod jsme si zasloužili, takže úleva, radost za kluky a za nás za všechny. Zkomplikovali jste si to možná do poslední chvíle tím, že jste nedokázali využít ty obrovské šance, které jste měli? Určitě, jako myslím si, že ten druhý poločas byl v naší režii a byly to ohromné šance, co jsme neproměnili. Musím se vrátit ještě do prvního poločasu a do té situace, která vzbudila hodně vášní. Byla to z vašeho pohledu penalta po faulu Jaroslava Zeleného na Petra Hronka? Já jsem viděl na videu, tak jeho rozhodčí mi říkal, že v žádném případě. Tak já jenom doufám, každý rok je školení rozhodčích a oni se nám omlouvají, takže nám dvakrát se nám omlouvali. Letos byla prokazatelně Bohemka několikrát poškozená. Myslím si, že to vždycky jakoby se nám pak omluvili, tak já doufám jenom, že tam za týden nebude někdo zkazovat, že se omlouvají, to je celý, co k tomu můžu říct. Děkuju za hodnocení.